Na loňský Štědrý den jsem si pro vás připravil video, kde jsem se pokusil popsat, jak prožívají obyvatelé Bradavic vánoční svátky. I letos jsem se rozhodl vytvořit podobný vánoční speciál, ovšem bude zaměřený čistě na hlavní postavu příběhu, Harryho. Ten dárečků příliš mnoho do nástupu do školy neviděl a možná i proto si ve většině knih můžeme přečíst, co Harry našel ráno na Boží hod u své postele v balíčcích. A právě o tom si povíme ve vánoční Potrově hodince. Je vám asi jasné, že zvyky v Británii jsou trošku odlišné, a tak Harry a jeho spolužáci dárky rozbalují až 25. prosince. Na rozdíl od nás, jež trháme balící papír už na Štědrý den. Harry své první Vánoce po nástupu do školy pochopitelně prožil v Bradavicích. Ani on, ani Dursleyovi rozhodně nechtěli další společné soužití navíc. Většina studentů však hrad na tyto svátky opouštěla a vracela se k rodinám. Společenská místnost a ložnice tak zůstávaly téměř úplně prázdné. Harry sice s žádnými dárky nepočítal, přesto po Ronově přání šťastné Vánoce zjistil, že nějaké balíčky pro něj se přeci jen najdou. První otevřel balíček od Hagrida. V něm našel ručně vyřezávanou flétnu. Jejíž sový houkání o několik měsíců později lahodilo chloupkovi. V dalším, velmi malém balíčku našel vzkaz od Dursleyových a jejich dárek. Minci v hodnotě 50 pencí, kterou téměř okamžitě věnoval Ronovi, kterého velmi zaujala. Další balíček ho potěšil o něco více. Ten dostal od paní Weasleyové. Našel v něm ručně pletený smaragdově zelený svetr a domácí fondánové cukroví. Sladkostmi ho počastoval i Hermionin dárek, konkrétně v něm našel krabici čokoládových žabek. Nejzajímavějším byl ale rozhodně poslední balíček, který Harry ho zaujal už tím, že byl lehunký jako pírko. Když ho rozbalil, vyklouzla z něj stříbřitě šedá látka, tedy neviditelný plášť. Harry se velmi podivoval tomu, kdo mu mohl tak cenou a užitečnou věc věnovat. U dárku byl sice vzkaz, ale říkal jen toto. Tvůj otec si ho u mě uložil, než zemřel. Je na čase, abys ho dostal zpátky. Užívej ho dobře. Přeji ti veselé Vánoce. Až na konci roku zjistil, že mu plášť poslal ředitel školy, Albus Brumbál. Kromě toho byl ale tento rok Harry obdarován i samotnou školou. Při slavnostní hostině toho dne byly po stolech rozmístěny třaskavé žabky, ze kterých po ohlušujícím výbuchu vypadávaly různé předměty a dárky. Harry si tak odnesl krabičku nepraskavých zářivých balónků, soupravu Vypěstujte si vlastní bradavice a jeho vlastní nové kouzelnické šachy. O rok později už Harry mu nedorazil tak výjimečný dárek, rozhodně ale nestrádal. Probuzení na Boží hod bylo ale poměrně překvapivé, když Harry mu a Ronovi vtrhla do ložnice Hermiona s přáním veselých Vánoc. V tu dobu se totiž věnovala přípravě mnoholičného lektvaru, takže už byla hodinu vzhůru na rozdíl od chlapců. A prvním dárkem mělo být právě to, že je lektvar hotov. Skutečný balíček, který Harry otevřel jako první, byl však od Dursleyových a do ložnice mu ho přinesla sova Hedvika. Kromě zubního kartáčku v něm našel lístek s otázkou, zda by náhodou nemohl zůstat v Bradavicích i přes letní prázdniny. Pak ale přišly na řadu opravdové dárky. Od Hagrida dostal plechovku sirupového cukroví, od Rona knihu Létání z kanonýry, což byl jeho nejoblíbenější fanfarbálový tým, a od Hermiony dostal psací brk z orlího pera. Navíc mu paní Weasleyová poslala tradiční pletený svetr a rozinkovou buchtu. V dalším ročníku se okolo Vánoc Bradavicemi šířily obavy z uniklého askabanského vězně Siriuse Blacka. Harry, Hermiona i Ron navíc měli plnou hlavu procesu s hypogryfem Klofanem. Dárky na Boží hod tak byly příjemným rozptýlením. Harry obdržel červený svetr s nebelvírským lvem a k tomu hromadu cukroví a dobrot, jak jinak než od paní Weasleyové. Další balíček ale Harry mu doslova vyrazil dech. Nacházel se v něm totiž nové koště. Kulový blesk. Harry vůbec netušil, kdo by mu ho mohl poslat. Ovšem měl z něj obrovskou radost. Nejenom proto, že šlo o nejlepší koště na světě, ale i díky tomu, že před nějakou dobou o svůj Nimbus 2000 přišel díky vrbě mlátičce. Harry si koště ale příliš dlouho neužil, jelikož Hermiona myslela, že by ho mohl poslat Sirius Black, aby Harry ho ohrozil. A tak informovala profesorku McGonagallovou. Ta nechala koště prověřit jeho rozebráním u Madame Hoochové a profesora Kratiknuta. Potom, jak se příběh v tomto roce vyvinul, není divu, že koště bylo v pořádku, přestože ho skutečně poslal Sirius. Nadcházející vánoční svátky byl Harry bradavickým šampionem turnaje tří kouzelníků. Tomu ovšem nezaručilo dlouhý spánek na Boží hod. Probudil ho totiž skřítek doby. Právě proto, aby mu dal svůj vánoční dárek. Přinesl Harry mu balíček, ve kterém byly vlastnoručně pletené ponožky. Levá zářivě červená s košťaty a pravá zelená se zlatonkou.
Harry na oplátku odměnil Dobbyho hořčicově žlutými ponožkami po strýci Vernonovi, které narychlo vyhrabal z kufru. A když už mluvíme o Dursleyových, tím mu v balíčku poslal jen jeden papírový kapesníček. Další dárky už Harryho potěšili více. Od Hermiony dostal knihu Fanfarpálová mužstva v Británii a Irsku. Ron mu věnoval balíček bomb hnojůvek. Hagrid mu poslal krabici naditou sladkostmi jako čokoládové šapky, Bertíkovi fazolky tisíckrát jinak, šumivé bzučivky a další věci, které pravděpodobně pořídil v medovém ráji. Vzhledem k Hagridovým kuchařským schopnostem to pravděpodobně Harry uvítal víc než nějaké to cukroví z minula. Balíček mu pochopitelně poslala i paní Weasleyová, kde jako obvykle našel pletený svetr, tentokrát zelený, s velkým drakem, který měl symbolizovat jeho úspěch v prvním úkolu. K tomu dostal jako bonus ještě krabici domácích masových bochánků. Ani jeho kmotr Sirius nezapomněl a poslal mu kapesní nůž s přídavným náčiním, který dokázal otevřít každý zámek. To, když byl Harry v pátém ročníku, byly jeho Vánoce úplně odlišné jako v předchozích letech. Obrovská změna už byla v tom, že je poprvé netrávil ve škole čar a kouzel. Svátky totiž prožil v domě číslo 12 na Grimaldově náměstí, tedy v sídle Blacku. Jelikož to bylo celkem frekventované místo a navštěvovalo ho spousta členů řádu, tak se velká část z nich rozhodla Harryho obdarovat. A tak 25. prosince našel u své postele hezkou hromádku balíčků. V prvním od Hermiony objevil domácí úkolníček, který ostatně věnovala i Ronovi. Tento předmět se snažil svého majitele donutit k plnění zapsaných činností hesly jako čas, který dnes ztratíš, zítra tvrdě splatíš. Dárek od Lupina a Siriuse už ho potěšilo něco více. Kniha zvaná Praktická obranná kouzla a jejich použití proti černé magii bylo něco, co se mu perfektně hodilo do BA. Tonksová ho počastovala létajícím modelem kulového blesku, který mu alespoň do jisté míry vynahradil ten, který Umbridgeová zabavila. Ron vsadil na klasiku a věnoval Harrymu krabici Bertíkových fazolek a paní Weasleyová také držela tradice. A opět v balíčku našel svetr a masové bochánky. Další dáreček dorazil z bradavické kuchyně, tedy od skřítka Dobbyho. Žádnou dobrotu v něm ale nenašel. Místo toho dostal příšerný portrét sama sebe, který evidentně Dobby namaloval sám. V balíčku od Hagrida zase objevil na první pohled užitečnou věc. Chlupatou hnědou peněženku s ostrými zuby. Ukázalo se ale, že její obranné schopnosti jsou až příliš dokonalé, jelikož Harry mu nedovolila do šrajtofle dát ani svrček. I následující rok Harry nezůstal na svátky v Bradavicích. Tentokrát je pro změnu prožil v Doupěti. V tuto dobu bylo poměrně těžké dostat tu pravou vánoční náladu. Lord Voldemort nabýval na síle, Harry musel být neustále pod ochranou a navíc on sám neustále podezříval draka z nějaké té levoty. Když nic, tak svátky alespoň strávil pohromadě s rodinou Weasleyových, ke které se připojil i Lupin. Harry na boží hod našel mezi dárky tradiční pletený svetr, tentokrát s velkou zlatonkou na prsou, což mělo asi symbolizovat, že se právě tento rok stal kapitánem nebelvířského fanfarpálového mužstva. Fred a George mu věnovali krabici plnou předmětů z kratochvilných kouzelnických kejklí, vždy jim také výrazně pomohlo se založením podniku, no a další balíček, nadepsaný slovy pro pána Krátury, vypadal ku podivu nebezpečněji než dárek dvojčat. Ukázalo se, že provlhlý balíček je plný červů, což mělo symbolizovat, jak moci svého pána skřítek skutečně váží. A další Vánoce na dárky už neměl ani pomyšlení. Vlastně na Štědrý den byl na hřbitově v Godrikově dole. Ostatně v tu dobu neměl on ani Hermiona pojem o čase a nebýt vše v kostele, ani by netušili, v jaký den se tam vypravili. To je pro dnešní vánoční speciál všechno. Zajímalo by mě, jestli jste si pamatovali, co všechno Harry takhle na Vánoce obdržel, a také by mě zajímalo, jestli já na něco nezapomněl, a pokud ano, tak mi to rozhodně můžete napsat do komentářů. A mně už teď nezbývá nic jiného, než vám popřát šťastné a veselé Vánoce a ať najdete pod stromečkem to, co si přejete.